Nemocnice milosrdných sester svatého Karla Boromejského v Praze 1 získala nové technické vybavení pro ARO a jednotku intenzivní péče. K naše nemocnice získala jeden monitor k lůžku pacienta, který vlastně doplňuje sestavu monitorů přímo u lůžka nemocného a přenáší tak informace jednak sestře, ale jednak do centrály, kde jsou některé alarmové hodnoty přenášeny a upozorňují personál na některé změny u toho pacienta. Monitor pro sledování pacientů na intenzivní péči mohl být zakoupen díky dotaci magistrátu hlavního města Prahy. Je to tak, že přispíváme balíčkem 40 milionů korun ročně a vlastně nemocnice si vlastně žádají o to, co vlastně nejvíc, kde je tlačí nejvíc bota, co se týká přístrojů vybavení nebo lůžek a dalších prostě věcí, které jsou potřeba zachraňování životu občanů. To, že jsme obdrželi dotaci, kterou jsme takhle využili na nákup zdravotnické techniky, tak je pro nás poněkud nestandardní, protože díky charakteru naší nemocnice, která je nemocnicí církevní, jsme vlastně vyřazeni z řad oprávněných žadatelů dotací, které vypisuje Ministerstvo zdravotnictví, které je určeno jejich organizacím, případně krajským nemocnicím. Magistrát se rozhodl vlastně dotačním titulem přispívat na akutní lůžkovou péči v nemocnicích. Dříve to nebylo zvykem, aby magistrát přispíval do státních nemocnic na území Prahy, ale já jsem rád, že se tato praxe změnila. Určitě to podporuju a chtěl bych, aby vlastně do budoucna tato politika vlastně cílených a efektivních dotací do pražských nemocnic pokračovala. Nový přístroj byl pořízen za 100 000 korun a celková letošní dotace pro nemocnici milosrdných sester je 1 100 000. Lucie Sinková, Televize Praha.